lidi! Pane Bože! Takže zdravím všechny, já jsem OG, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme další díl Let's Play Clash of Clans, tentokrát na hlavním účtu. No, probereme se zase nějaký novinky, pak jsou velký novinky v klanu a obecně zase pokecáme, protože teďka byl ten Sneepeek, pak byl vlastně menší účet, pak bylo Boom Beach. No a tak tu máme zase hlavní účet. Tak, jestli si dobře pamatuju, tak v minulém díle jsem upgradoval Mortary na 7. Myslím, že zbýval nějak ještě jeden, nebo jeden se dodělával. No, každopádně teďka mám všechny na 7. Pak tam byl hlavně kanony jsem měl rozdělaný, tak ty už mám teďka všechny na maxu, což je opravdu úplně mega. Potom RDFka, to je furt to samý. Queenka, King, všechno samý. Trapky jsem dal na max, aspoň teda kromě těch, kromě Hidden Tessel, kromě, no ono toho je hodně. To už je dlouho, co jsem je dával na max. No, v blízký době už bych chtěl taky dát ty X-Bowy na trojku, protože dvojkový to je opravdu docela blbý. A taky se jim hodně zvyšuje damage těm trojkovým a to bych hodně potřeboval, protože hodně mi už vadí ty dvojkový, oni mají docela malou damage a sundavají mě docela silný townhall 9 a někdy i teda townhall 10, takže mám co dělat. No, teď se mi to úplně jeblo. Tak, něco se mi tady postavilo samo zase. Ty vole! A tak jako co děláš? Nechci, zlobivej. Mám teda novou baseku, mám ji teda pár hodin z internetu, ale jako vypadá dost luxusně. Ještě ji nemám teda nějak zkoušenou, replay na ně ještě žádný nejsou. Ale uvidíme. Uvidíme, jak to s ní půjde. Já teda napíšu, ježiš, co je to tady zase zaspal. Nebože. Tak ať pozdraví do videjka. Tak snad někdo. Teďka jsem jinak donatoval ještě tady z XPing Clan War, tak mi byl ještě jeden dráček, tak nevím, jestli někdo podá request. Každopádně zdraví Hidden. War nám začíná za 3 hodinky, to máme nadonatovanou. Mě teda samozřejmě ještě nikdo nic nedal. Jinak zase s těm, co mají 30 místo, tak dáváme lávy. Ostatním draky, balóny. A těm úplně nejslabším, mě to teda přijde úplně skvělý takhle to dělat, protože podívejte se teda na toho mýho Chief Ogiho, že tam dáte vlastně jeden balón, který se vlastně postará taky nějak tak o vzduch, no prostě pak tam jsou 2 vizardi, ještě minion, já ho mám teda na 5, takže by tam přišel 6, nikdo tam hodil 3, bohužel, který se dal na 4, ale tak nevadí, tak aspoň, že tam je to, co se žádalo. S XP jsme to nadonatovali. No a pak tu byla docela slavná soutěž v nejvyšším donatu. Padaly tu úplně skvělý čísla, aspoň teda pro mě, já bych to asi nedal. Ogi, nezabudni se přepnout na lídra. Aha, já jsem furt lídr, protože jsem vlastně byl tady, dokonce tady byl u nás i Myškin na návštěvě se k nám podívat, potom já jsem byl v Wreck and Leave klane, kde jsem se naexpil asi, no prostě dal jsem během půl hodinky, řekněme, jsem dal asi 1500 XPček, měl jsem teda boostlý baraxy a jelo všechno úplně strašně rychle. Každopádně zdraví Berky Vojtík, Twister a to je asi zatím všechno. S klanem jsme teda teďka měli, já nevím, jestli bych z tohohle přímo udělal klanový video. Já jsem teda lidem slíbil, ježišmarja, ruši tu pryč. Já jsem lidem slíbil za 2 vyhraný war klanový video, ale tak tam je to furt to samý, jako tak aspoň teda v tady tý war si to trošku ukážeme. Black teda nějak tady odpadl, já jsem měl 2 útoky teda, ale strašně jsem to lamil, byly strašně těžký teda. Ale byly neaktivní naštěstí. Jak vidíte, ty útoky jsou teda fakt nic moc, jo. Podívejte, úplně, kdyby tohle byl silnější klan, tak před 35 hvězdách to bude katastrofa. No prostě, bylo to dost špatný. Teďka nevím, jo, Davisek zdraví.
Ale war teda docela už si dáváme, máme teda 31 vyhraných war, ještě konečně teda už se ten warlock trošku rozsvicuje do zelený barvy, fakt mám radost velkou. Teď teda pojedeme proti klanu 4, vůbec nevím, co od toho mám očekávat, líbil jim někdo? Nelíbil, bohužel, ale je tu docela jedna nevýhoda, no. My máme ten vršek, máme teda silnější než oni, když se podíváte na ty levely, ale ten spodek, podívejte se, že my máme nejslabšího hráče jako mě. Level 29, oni mají nejslabšího hráče 52, tamhle 7, což je docela nefér. Už nám odešla jedna tamhle 7, takže vím prostě koho dávat, koho nedávat zase. Ale tak aspoň, že tu jsou nějaký teda ty tamhle 7, protože o ty už se tady postarají. Určitě EO si vezme, D-Mat, Hidden, Maty PvP a VIP Beer se možná taky připojí. No myslím si, že tuhle war, ty Town Hall 7 půjdou určitě všechny na 3 hvězdy. Town Hall 8 už máme míň, tam se o to taky snad nějak postaráme a ty Town Hall 9, to už je na nás, ten je na tom vršku s Blackem. Ale tak poslední dobou to docela lamím, aspoň teda já, Black, teda minulou war ani nešel etek, asi tady nebyl. Ale měl připravenou army, to já jsem se díval. No a jak jsem dával upgradeovat peku, tak jsem Peka vlastně šel na trojku a to jste viděli, myslím, že nevím, zase abych neměl kraviny, ale mám pocit, že v minulém videu jste viděli, jak se ty pekové za pár dní měly dodělat, no a hned na to jsem dal upgradeovat teda ty balonky na šestku, tak je mám dneska ještě kolik za 7 hodin, někdy kolem 10. hodiny se mi udělají, takže to bude úplně super. Nevím, jestli mám s nima jít útok v Clan Waru, já si to budu muset ještě trénovat někde v singlu, protože já to vůbec s balonama neumím. Mám sice už i lávy, ale tak budu se to muset trošku ještě naučit s nima. Ale tak vemte si, že vlastně já mám teda lávu, pak mám miniony na 500, balony budou na maxu. Myslím si, že ta arma už začíná být konečně trošku dobrá, aspoň teda ta air arma. Potom jsem dal teda ty peky, hogové jsou na 400, ty jsou úplně skvělý. A teďka asi včera nebo předevčírem se mi konečně dostavila taky Dark Elixir storička na 4, takže mám 80 000 místa. No a s Dark Elixirem asi teďka šetřím na Hogi 5. Těžko říct, co teďka budu dávat po těch balonech. Rozhoduju se mezi teďka, ale těch 30 000 Darků asi teďka jen tak nedám. Pak mám ještě teda půl mega Elixirů. Jestli se nepletu, mám půl mega Elixirů ještě tady v Clan Castle. Aha, 400 000, taky dobrý. No a chci dát aspoň teda ten heal na max, protože ten často používám při Guaipu, při Hogiádě a takovýchhle útocích, takže když už mám ten rage, tak chci dát i ten heal na max. Potom tady mám ty lightning spely, já na ně úplně kašlu, vím, že je můžu dát až na 6, ale tak já to vůbec nepoužívám, takže se toho zatím nějakým je to prostě jedno. Mluvím nějak potichu. Jo, ještě se vrátíme, jak jsem mluvil o té soutěži, o té donatovací. Tak v čele byl teda Hidden s XP'em. XP pak nějak lívnul, nebo nevím, prostě pak vím, že byl bez donatu. Ale kluci se toho fakt jako jediný nějak pořádně jako zúčastnili. A musím opravdu kluci pochvala, protože to jsem... U nás v klanu jsem tohle v životě neviděl. Tam byly normálně, už se kluci blížili k 5000 jako donatů, pak teda skončila ta sezóna. Ale pamatuju si to, buď to byl teda, řekněme jako, že to bylo teda remíza, no. Ale kluci se moc snažili a tímhle chci teda, oni budou určitě rádi, tak tímhle chci Hidena a XPO pozdravit do videjka. Opravdu super, super, že se to, určitě se tenhle war bude ještě opakovat. Určitě se tohle ještě bude opakovat, tahle ta soutěž, takže snad dorazíte. No a jak jsem teda říkal, byl tu teda ještě Myšky na návštěvě, ten nám tady trošku zvedl pohárky, byl tady na pár hodin, pak zase zmizel do X-Artu, na war. No, pak teda ty war, to jsem říkal, že vítězíme, teďka tohle jsem všechno říkal, jo, za chvilinku budu mít asi, jo, už mám full campy, takže super, takže si dám i nějaký ten attack. Za chvíli jsem level 95, teďka teda upgradeuju tady úplně nudně teda ty kolektory, protože už fakt nevím co by, protože jsem měl nějaký bonusový goldy. Pak teda dělám hlavně ty zdi na osmičku, jak tady vidíte. Jsme na takových 10 minutách, nebudeme řešit čas a jedeme dál. Jinak strašně dobře, to jsem chtěl říct. Teď jsem v tom goldu 2, tam se tak úžasně lutí. Tady jsem teda bral Dark,
tady vidíte 200 tisíc loot, 250 tisíc loot, tady jsem bral nějaký hlavně ten dark, tady jsem bral hlavně dark, 150 tisíc, 100 tisíc, tady to byl můj největší loot v životě, prostě na té tamhle dovíce se tak strašně blbě lootí, úplně strašně blbě, ale zrovna jsem měl dobrou armádu, měl jsem 20 hogů, 120 archerek, 3 healy, já jsem teda furt si říkal, jo, to natočím, dám to takhle před videjko, no a pak jsem najednou koukal, že jsem tak lootil, až mi ten replay zajel a už jsem nedal pustit, abych ho natočil. Takže to by bylo teda docela líto, ale tak 800 tisíc loot, jestli dobře počítám, jo, takový 800 tisíc loot, opravdu skvělej, plný kolektory, to byly nějaká tamhle osmička s kolektorama 12, takže jsem byl strašně spokojený. Pak jsem ještě na naší facebookovou stránku klanu, tak tam jsem přidal nějaký screeny s lootama, takže tak jak vidíte, tak se mi lootí opravdu úplně nádherně, stačí pár kliknutí a najdu krásný loot, já myslím, že tady snad třeba nebude ani potřeba ten timelapse. Zvolil jsem teda jenom taky, já jsem chtěl, aby se to rychle natrénovalo, než jsem šel točit, tak jsem zvolil 130 archerek, nějaký ty miniony a hlavně dráč. Jo, tak ten tam byl, dráček tam byl ještě z donatů a jestli se nepletu, tak jsem měl ještě do war, nějak minulý war, nevím, prostě jsem ještě dostal pekáče 4. No a jestli jste si všimli ještě XPček, ne XPho, ale XPček, tak už se ještě takový... jestli se nám bude dařit takový 4 vyhnaný war, nebo takových 5 warů prostě, i kdyby prohraných, takhle, jestli tam bude ještě takových 5 warů nad 100 XPček, možná víc, já nevím, prostě už se blížíme ke klanu 6, je to teda strašně pomalý, tak co vím, tak už jsou dokonce i klany 9, to opravdu respekt takovýmhle klanům, to je opravdu úplně, to je hrozně, to je prostě strašný, takovýhle lidi bych nikdy nedohnal. Když si vzpomenu, tak třeba klan level 2 nebo klan level 3, to jsme stíhali ještě s dobou. A pak jsme se v prázdninách sekli na tom klanu 4, to jsme byli snad 2-3 měsíce klan 4. To bylo úplně nejšílenější, co jsem kdy zažil v klanu. Já to teda můžu zopakovat, už jsem to tady párkrát říkal. V klanu nás bylo 10, všichni byli na dovolených, tak já jsem nevěděl, že jsou pryč, třeba tak jsem kikoval. Byli jsme strašně neaktivní, ten warlock byl úplně červený. Žádná vyhraná war nějaký ten měsíc zase, takže to bylo úplně nejhorší řeknu i sezóna, co tenhle klan zažil, protože to bylo úplně šílený to bylo, to bylo na hrozný. Tady se nám to nějak laglo, Wi-Fi mám blbou zase a už mám zase málo baterky, mě se to strašně rychle vybíjí, já mám úplně šílený mobil, to jste viděli i na těch lagách, koukněte na Ogio vesnici, je dobrá. Ta by se lutila, to je navar. Je to pravda, tato vesnice je spíš navor, tady mám úplně venku ty, ale jako goldu moc neskladuju a elíky jsou ještě jakž takž chráněný. No, chci teda tuhle bejsku zkusit, ono, asi mi to teda hned vezmou. No hlavně je to dovor bejska, myslím, že dobrá bejska dovor. Tyjo, strašně mě třeba mrzí, že tady jsou všude tak ty townhally venku. Kdyby tohle bylo v Masteru, tak jsem v Championu jak nic, ale tak bohužel to nejde tak lehce. Nic. Tyjo, tohle je úplně jak vesnice na Hogiádu, tamhle desítky bývají většinou rozplizlý po celý mapě. A tady to je úplně taková svaklá do sebe. No ale asi ten timelapse přijde, jak to tak vidím, protože ono, ten výběr bude možná delší. Pane bože, tohle je můj asi druhý největší loot, který ještě ke všemu natočím. To je úplně úžasný. Já jsem úplně, to není možný, já jsem úplně hotový, já teďka nevím, jestli mi to třeba spadne, tak jsem úplně v prdeli. To je prostě úplně neuvěřitelný, takhle velký loot jsem, ty vole, ještě že to točím. Ale on se mi zase vypne nahrávání, protože jsem už čtvrt hodiny a mě ten program po čtvrt hodině vždycky padne, takže jako vy to neuvidíte celý tady ten replay 100%. Pane bože, to je úžasná vesnice. Díky moc za tohle, fakt ty jsi frajer, tyjo, teďka, tady ten. Plný kolektory já najít, to se mi fakt jo nestává.
co jsem říkal, lidi určitě jděte do Goldu 2, tady se lootí úplně nejlíp, neznám lepší sezonu na looty. Teďka jsem tady podal 2 životní rekordy, takže jako asi na tom něco bude. Tyjo, jak já teďka vezmu tohle, já se dostanu dovnitř, já tam pohodím jump ještě, pro těch 50 tisíc rozhodně půjdu. No a teďka se tady nějak postarám o tohle, no. Tak, jak jsem říkal, tak se mi to teda seklo, ale loot jsem vzal úplně všechen. Takže je to úplně maximální spokojenost. Já vám to teda pustím už jako fakt zrychleně, protože opravdu to byla jakože lehoučka, ta Humo 7. Takhle bych si představoval lootění, opravdu nádhera. Ještě mám teda ten půl mega v Clancastlu, takže jak jsem říkal, tak dám ten heal na max. Takže úplně super. Tady už nebylo co řešit, já jsem to tam pak pustil těma, ještě jsem tam dal jump a hodil jsem tam queen, úplně jsem byl rozdováděnej, protože jako tak tohle, to se jen tak nevidí. Takže úplně úžasný loot. V goldu začnu jako fakt útočit častěji, protože jak vidím, tak se to vyplatí. Tady šel Pekka okolo, no. Toho Pekku jsem poslal úplně zbytečně, teda ten Clan Castle. Ale loot máme. No a tohle by bylo teda pro tohle videjko všechno. Pokud se vám tohle videjko líbilo, tak byste mohli ohodnotit lajkem. Jako vždy se podívejte na náš klanový Facebook, který budete mít v popisku videjka. Tohle by bylo teda pro tohle videjko všechno. Já se na vás těším zase. Další videjka. Mějte se krásně a čus!